Jak jsem vstoupil do nového roku? Jak jsme vstoupili do nového roku? Přežrali jsme se neskutečně, protože jsme jeli do KFCčka, tam jsme koupili, já jsem si koupil kyblík, klasik, mumla si koupila Gold Kentucky Wrapper, nebo jak se to jmenuje, že údajně to nemělo být pálivý, a bylo to pálivý docela dost, ale mělo to hezkou pálivost jako takový postupný náběh, to byla taková ta, občas máte pálivost, že kousnete a hoří vám huba, a nebo že kousnete a ještě zítra cítíte ještě pálivý v hubě. Ale tohle byla taková jako hezká postupně nahoru, a pak jako to dosáhlo maxima a pak to šlo zpátky dolů zase a nic. To bylo super, ale mluvila to nesnese. Takže smůla, takže jsem musel sežrat kyblík, musel jsem sežrat tohle, aby mimochodem bylo to strašně dobrý. A ještě jsme jeli do Burger Kingu a tam jsme koupili nějaký bikingy a něco. Takže totálně přežraný. Chtěli jsme dělat makrelovou pomazánku, koupili jsme na to makrelu, koupili jsme na to takový, jak se jmenuje, kovářský chleba v Lidlu, ten jsem ještě strčil na dva dny do mrazáku, na pár dnů do mrazáku, abych jsme měli čerstvej, že jo, na tu pomazánku, tak jsem ho vytáhl na Silvestra a doteď jsme tu pomazánku neudělali, že jo. A chleba celý už je takový lehce gumový a makrela furt je v lednici. Takže jo, asi bez pomazánky letos možná, nebo nevím, ještě ji můžeme udělat, jako to je v pohodě. Můžeme ji udělat a ten chleba se může rozpíst v mikrovlnce třeba, nebo se může dát na pánev a udělat se z toho taky topinky. To je v pohodě, s tím se dají dělat věci ještě. Ale jo, no a pak jsme si připili, jsme měli šampaňský víno. A takový malý a já jsem se chystal, že to jako budu a já to bum a ono to bylo na víčko akorát, že jo, zašrobovací, tak nic, že zrada. A skládali jsme Lego vlastně, jo, skládali jsme Lego. Už se to začíná rýsovat. Zatím máme tři části. Teď se mi to rozpadne a budu brečet. Jedna část, to je jako megaset. Sem ke mně. Jedna část ostrova. Poklad tam vypadl. Druhá část ostrova, kterou zvedat jako fakt nebudu, protože to je obrovská. Je tam polovina nebo třetina lodi, tam je ta prostřední část lodi. A tady je třetí část ostrova a to je příč. S kotvou. A ono se to všechno napojí na sebe pak. Tam vznikne ostrov. Obrovský. S tím, že ty jednotlivé části lodí se můžou pak z toho ostrova vypojit, spojit dohromady a máte celou tu loď. Udělá se tam pár úprav a je z toho loď prostě normálně. A je super set tohle. No, takže to jsme takhle dělali.